Městská část Praha 4 ocenila práci bezpečnostních složek na svém území. Tak my si nesmírně vážíme práce těch uniformovaných složek, především městské policie, policie, celníků, hasičů. Pomáhají nám neuvěřitelným způsobem udržovat pořádek bez konfliktu, to je pro nás strašně cenné. A my si toho vážíme a právě jako důkaz těch díků pořádáme dvakrát ročně toto ocenění a věřím, že tahle spolupráce bude pokračovat a že dobrá práce městské policie bude pokračovat ve městě. A co znamená toto ocenění pro samotné strážníky? Velice si vážím tohoto ocenění a je to pro mě motivací pro další léta. Tohle je moje již třetí ocenění a velice si toho vážím. Hlavně tady jako děkuju vedení a chtěl bych právě touto cestou hlavně poděkovat tady kolegyni, která je tady dneska se mnou oceněná, což je vlastně moje operační důstojnice. A ona je taková vlastně naše víla. Bez ní bychom tady určitě nebyli.